Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším videem ze hry Hearthstone a otevřelo se nové křídlo po týdenní pauze. Máme zde Ruined City. Tak co pak nás čeká? Opět do toho samozřejmě jdeme naslepo, jak jinak. Je to větší sranda. Když jsem si říkal, jestli náhodou nehrát. Oh. Takže třetí část Staff of Origination je ve Strangletorn Jungle a je tam Sir Finley. A říkal jsem si nehrát ten heroik, ale zase to by asi bylo určitě na díl, to je spíš záležitost streamu nebo něčeho takového, než těch videí, to by bylo moc dlouhý asi. Naga! Slither Spear. Co pak má za hero power? Slither Spear. Getting hungry. Vyvolá hladovou nogu. A zajali nám Sira Finleyho. Co si dáme? Ale zkusíme si novej tady midrange Battlecry Shaman deck. Včera jsem ho dal dohromady. Samozřejmě za pomocí stránek typu Hardpon a takhle. Takže uvidíme, jak nám to s ním půjde. Pak přepnu když tak na mága. Mám nějaký kles za mága, tak to by se hodilo to splnit. Rovno, ale to je docela dobrý začátek, tohle zombie chow by se hodil úplně, ten by byl krásný, není, no dobře, nemůžeme mít všechno asi. Co je tohle? To je Sir McFinley. On se vaří v kotli. Ne, to je jenom kotou. Mudločí polívka. Bit of a pickle. To víš, že ti pomůžu. Takže když to zničím, tak musím zachránit Sira Finleyho a zastavit Nagu. Bohužel nemůžu nic zadát. Schválně 1-1, dobrý, to je v pohodě. 1-1 ještě tak nějak beru. Máme Totem Golem, takže si zahrám spíš do Totem Golema a pak až Skarabásy. Oni se buffujou? What the fuck? Quite hungry. Každá další naga bude mít asi o jeden útok navíc. Protože je čím dál tím víc hladovější. To je dobrý. Zombie chow? A nebo Skaraba? Zombie chow je samozřejmě silnější. Ten by se hodil spíš. Než Skarab. Skarab je přece jenom 1-1. To se budeme na křivce, ale zahrajeme to takhle. Zahrajeme zombie chow. Chudák. Sakra. Teď by se hodilo to Lightning Storm. To jsem si měl nechat, to Lightning Storm. To byla chyba. Au. Elemental je fajn, ale... Můžeme zahrát Toskara. Nebo můžeme zahrát... Defender of Argus. Budeme se držet na křivce. Zahrajeme Defendera. A dostali jsme Sira Finleyho. Za jedna many 1-3 má Battlecry a to budu mít novou hero power, novou základní hero power, takže ne takovou tu vylepšenou. A co on dělá? 2 atak dostal. Dobře. Tohle to je Smork Shaman, ne Smork Naga. A což je Cursed?
What the hell? Ale si no, to... Aha, zatímco co mám v ruce, tak beru dvě damage na začátku svého kola. OK, to není... to není moc hezký. My musíme zahrát. Musíme zahrát. A čeho se zbavíme? Zbavíme se Nagy, protože zahrajeme Skarabasy. Hex je fajn, ale máme dvě, takže zas tak fajn není. Iluminátor je lepší asi než... I když zahrajeme Gargoylu, tak nám to... Oni mají jeden život, že jo? To Gargoyla se docela hodí. A furt se léčí. Necháme si tohle. Asi dáme k Finleyho. Může on umřít? Počkej, co když umře? Co když umře? Léčení není špatný. Co když umře Sir McFinley? Jako skončili jsme, nebo? Looming Presence za 3 many, táhni 2 karty, získy 4 armoru. A to, co to je? Dobrý, tak na Sir McFinleyho kašle. To je fajn. Asi si zahrajeme Lightning Bolt. A nebo ne, potřebujeme nějaký větší... Potřebujeme větší board. Uděláme takhle. A půjdeme konečně face. Chtěl jsem se vyhýlovat Hero Power, ale... To teďka ještě necháme. On si mění ty Hero Power, jak se mu zachce teďka. To není pěkný od něj. To fakt od něj není pěkný. Ale určitě si vyléčíme, hexneme tohohle šmejda. Hexneme ho nebo ho nehexneme? Hexneme ho. Hexu máme, dobře, takže si vyléčíme. Hex. Zahrajeme totem. Ale zabijeme, jdeme face. Tak. A bude. Potřebujeme se teďka hlavně léčit. 6-3 taunt. Dobře, to jsme furt na stejno. Co? Overloadnuli. A tam mám miniona, který získává atak z overload. A většinou karet už jsem použil. Zatím si to necháme. Třeba se to bude hodit. Ono se to bude hodit určitě. Máme 8, 10, 13, 13. Hele, víte co, jdeme do toho. Tak, vyhýlujeme se. S tím ještě počkáme s Lightning Boltem. Uvidíme. Kvaldir. Misplay. Aspoň jako tu umělou inteligenci by mohli jako, že nedělá misplay, no. Tohle je fajn, tohle. Minions Battlecry. Uvidíme, co to udělá. Jestli to zasáhne e-sports. Tak ne. Tak nebude e-sports.
To bylo zajímavý. To bylo zajímavý. Ne úplně jednoduchý s tímhle dekem. Obrovská žába. No jasně, zaveď mě za posledním dílem Staff of Origination. Huge Toad za 2 many, 3, 2, Death Rattle udělí 1 damage náhodnému minionovi. No, to není nic moc. Gorilla Bot A, 3 za 4 many, 3, 4, A Battlecry, jestliže mám nějakýho mecha, tak se spustí Discover a objeví mecha. Kdyby se zase trošku objevili mech deky, se nějaký mech dek s tím. Giant Finn Murloc. Hero Power, tání. Au. Tání karty, dokud jich nebudeš mít jako tvůj oponent. Wow, to je. A vyzkoušíme furt. Vyzkoušíme šamana, dokud nás nesklame. Snad nás nesklame. To je Hero Power, kterou bych bral i normálně jako. Giant Finn. Hele, Dr. Boom. To je opravdu ruka úplně na prd. Hele, on bude hrát určitě spousta Murloků, takže si necháme Lightning Storm. To si nechám. To je na prd. To je na prd. Zombie čau. To není zombie čau. Ať se skotá malika, to je to krásný, až už si... Kolik jich má? 2? No, to jsou karty úplně k ničemu, ale... To se mi tradovat nechce teda. Jdeme face? To bude mít buffy na ty murloky, ale vsaďte se, že bude mít, že bude buffovat. Musíme udržovat karty na stejném počtu jako... Protože on dává Hero Power jako první, že? The face. Ne, traduje. Co třeba ho nechat? Tohle to je dobrý, to se hodí teďka. Ale potřeboval bych... Ale overload, jasně. To je... Doufám, že přežije do příštího kola. Netraduj, jdi face. Přijde, jasně, ještě tam. Ještě 2. D-face. Ne. No, nebo tak. Vyplatí se to? Já myslím, že se to vyplatí, ne? Tak. Já jenom nechápu, proč hraje tu Hero Power jako první. Proč... A i na tom, cože to bylo? Aspoň na tom, i na tom normálu by prostě ta umělá inteligence mohla hrát tak, jakože nehraje jako debil. A murder. Vyvolej 3 murloky, kteří zemřeli tuto hru. Aha. Dobře. No, tak to vytradujeme a zahrajeme Skaraba. Asi jo. Ale Lightning Storm, to beru. To fakt beru. Jo, vytradujeme to. Abusive nemá cenu, to bychom tam zbytečně dávali něco, co hnedka umře a vůbec nám to nic nepřinese, že jo. Vůbec by nám to nic nepřinalo. Hele, Lightning Star bude mít zase value. To je super. Oh, už to bude value. To je paráda. Dáme další Lightning Storm. Samej Hex. K ničemu teďka. Tak. Boom ho, pic ho. Tak. Prázko. Ještě tam mám jednu Lightning Storm v deku někde. Myslím, že mám 2. To byla druhá, ale to byla z Discover, že jo? Z Skaraba. Ještě, že jsem to udělal, protože tohle by mě teda docela
Ježišmarja, to by mě docela teda hodně asi bolelo. Krinda pána. Teď bych potřeboval Lightning Storm. co musím zabít, abych... To mám No nemám, hele, já to můžu vytradovat. Jak to vytradujeme? Asi to dáme mezi tyhle dva. A vytradujeme tohodle. A ten dává Battlecry. Whenever Murloc is summoned gain plus... Tohle to je nebezpečnější. Musíme zabít tohohle šmejda. Že bychom... Ale tak ho hexnem, no. Když ho hexnem, tak ale nic nezahrajem už. To je problém. A tihon ten dává všem Murlocům jedna. Když ho hexnem, tak nic nezahrajem. A když zahrajeme tohle, tak ho zabijeme. Zabijeme, zbyde nám... Tak jsme na tom stejně úplně, když ho... hele, hexnem ho. Aspoň zahrajeme to tam ještě. Jsem udělal blbě, jsem měl tohle poslat do toho a tímhle zabít tohle. Jo. To byla chyba. Misplay. Bude mít třeba mít tyhle ty buffovací šmejdy. Příští kolo teda asi Fire Elemental. Musíme vybrat nějaký cíl. Tyhle ty šmejdy musíme zabít. Ten ty jsou nejhorší. Ten vždycky dostává plus jedna a tak, když vyvolá Murloka, on vyvolává jenom Murloky, takže to je jasný, co uděláme. Pět z kozu do vazu. A tohle šmejda. Tak. Je to blbý, že prostě... Ježišmarja! Au. To není dobrý, hele. To není dobrý, to vůbec není... Ježišmarja, to vůbec není dobrý. Teď bych fakt potřeboval Lightning Storm. Mám Crackle. Crackle mi nějak extra... No a něho mi pomůže, no. Ale stejně jsem mrtvej, ne? Jsem já mrtvej. Zabijeme tohle. Můžeme ještě něco hexnout. Co když hexnem tohle? Zabijeme toho. Nebo můžeme dát. Můžeme dát Crackle Hex a tohle. Hele, dáme tohle. Tím se zbavíme tohle. Krakům se zbavíme tohle. A Hexem se zbavíme tohle. Jo. Tohle to má Battlecry, tohle to dává život všem. Vlastně musím zabít prvé toho Taunta. To je na prd. Pět života, to nevidím moc dobře. Heal tam nemám žádnej. Přes tohle se dostane teďka v klidu. Au, nech mě bejt, když mi jde. Lightning Bolt. Musím Lightning Boltnout tohle. Se možná mohl zahrát prvé tohle teda. Tohle zabít. Skarap je dobrý. Ten mi dá nějaký trojkový drop. Taunt se bude hodit. Taunt se bude hodit. Tohle si přežijeme. Tak to bude zázrak. Ježišmarja, to se dalo čekat. Ale nemají charge. Lightning Storm, Lightning Storm, ty nejsi Lightning Storm. Taunt. Dobře, taunt.
Bumho, Pizho, Pizho, asi jo, tohodle. Tohle bych potřeboval zabít, no. To jsem stejně mrtvej, ale... Že jo. Kolik tam má? 3, 4, 5. Možná ne. Záleží, kolik vyvolá mudloků, no. Au, au. Dobře, tak to posral. Aha, tak nic. Lightning Storm. Ježíš Lightning Storm, ty jsi Lightning Bolt. Ježišmarja. První porážka? Kdo by to byl řekl? Mudlok. Dobře, jdeme na mága. Jdeme s mágem. Ale ne, tohle. Jasně. Jasně, jdeme tam. Kde ho máme? Tady, tempo. Zkusíme mága, ještě to máme, když tak midrange. Midrange Huntera, který taky vůbec není špatný. Zkusíme teďka mága. Uvidíme, co s tím udělá tady Jaina. Giant Finn. To jsou ale úplně na dvě věci karty tohle. To je úplně k ničemu. Tohle to už je, to je lepší manovr. To beru. To beru. Doktor Boom, jasně, trošku dřív, ale proč ne? Ježíš, on už hraje teďka, no to je skvělý teda. Nějakej... Musíme vytradovat. No musíme vytradovat, no. Že z toho bude taková bestie, že nemám šanci pak. Z toho bude taková bestie, že pak nemám šanci a... Kolik jich má tě z těch tight colorů? Problém je, že nemám žádný kouzla, mám akorát také Fiji. A teď mi udělá kolik? 6, 8, 9. Ty kráso, tohle to je deck. Au, wow, to bolí. Já tady nemám žádný, ale to, žádný AOEčko, nic. No dobře, tak to jsme nějak nevychytali. To nějak nevyšlo. To možná nebude zrovna nejvhodnější deck. A pojďme to zkusit ještě jednou. Třeba budeme mít lepší začátek. Jaina versus Giant Finn. Já. Proč ne? Proč ne? Jo. Tak nic. Zkusíme tohle variora, který by měl být na Giant Finna jako dělaný. Tak uvidíme. Uvidíme. Prej potřebujeme Grim Patrona. Tak nic. Princip je, že máte Grim Patrona a ten traduje se vším, co má Giant Finn a tvoří další Grim Patrony a další Grim Patrony a další Grim Patrony a v podstatě jste pak nezastavitelní.
To je skvělé, jestli to Inner Rage použít i na tohle prcka. Tak, stále žádný Grim Patron, to není dobrý, to není dobrý, uvidíme, uvidíme. Tohle je nechutný. A výborně, Grim Patron. Teď jak to zahrajeme? Zahrajeme rovnou Grim Patrona, dáme mu ještě ne příští kolo až. Grim Patron, Inner Rage, Whirlwind. Teďka můžeme vytradovat. Zkusíme aktivovat. Zkusíme aktivovat. Tak. Výborně. Hele, s tímhle deckem to jde už o moc líp. Je fakt, že na některý prostě ty bosse člověk musí mít něco speciálního. Díky. Je problém, že mi zemře, no. To je na prd. Ale co se dá dělat? To se nedá... Jej, to byla chyba. Jsem mohl mít ještě damage jednu. Jsem mohl mít ještě jednu damage, no. To by bylo lepší, no. No, co se dá dělat. O jednu damage snad neprohrajeme. Tenhle dává a tak, že jo. Tak. To už je o něčem jiném, tahle hra. To už. Je zajímavější. Jak se ti hraje Mudloku? Jak se ti hraje Mudloku teďka? Co? Je docela dobře. Kolik to máme vůbec damage? Moc. Myslím, že víc než dost. Ach jo. Anything can happen. Super karta. Za 10 many vyvoláte 7 murloků, kteří tu hru zemřeli, takže murločí balíčky budou na žebříčku neustále. To bude nějaký zase murlokadín nebo něco takového. A Tiny Finn. Tak jo, poslední boss. To je ta královna. Lady Nazjar, jasně, Lady Nazjar. Poslední část.
Pearl of the Tides. Na konci svého kola změň vše minionů. Počkej, end of your turn replace all minions with the new ones that cost one more. Na konci svého kola vyměň všechny miniony za nové, kteří stojí o jednu manu víc. Jako všechny, jako co mám v ruce, všechny, co mám na bordu. Uvidíme. Uvidíme a zkusíme teda... Zkusíme šamana. Ten Varior by na to asi moc nebyl dobrý. Ten Varior by na to asi moc dobrý nebyl. Tak. Tohle bude super, když dostanu Totem Golema. Totem Golem. Zombíčau je lepší. Super. Zombíčau je lepší. Paráda. A on je šaman taky. Oh, what the hell. A zrušil ten mrazící efekt, no ty bláho. To je další murločí. Jak to, že on dostal 3-4? To není vůbec fair. Hele, ale tohle je lepší. To je dobrý, protože ty totemy stojí jednu manu a já dostanu vždycky dvojkovýho miniona díky tomu. Wow. Akorát já teda nemůžu nikdy... nikdy spolíhat na ty miniony. Oh! Aedis. Wow. Ne Hex, Defender. Počkej, co on dělá? Give you a weapon. Ale já asi půjdu úplně, já půjdu asi smork. Já půjdu smork prostě. A to smorknu a bude to. Ty. Co to je? Jako, sorry, ale... Paráda. Sorry, ale jako... Tak těžce nevyvážený adventure tady ještě nebyl. Giant Finn, jasně, člověk musel najít... Jak na něj, beru, ok, super, paráda. Ale ty všichni ostatní bossové jsou prostě tak easy. Naga Sea Witch. Já mimochodem tam to bylo za co? Za jedna many? Za dvě many? 2-1 had pro Rouga, který zabije jakýkoliv miniona, který ho poškodí. A tohle to je za 5 many, 5-5 Naga Sea Witch a všechny moje karty stojí 5. OK. No dobrý. Tady dostaneme poslední část v podobě Sira Fiddly Myrtletona. Další karty Jungle Moonkin pro druida, Beasta, za 4-4-4 a oba hráči mají spell damage plus 2. Okay. Nový class challenge. Okay. Oh, shit, Rafan. The supreme archaeologist. Thank you for finding my staff. Let me give you a
Oh, co? Wait, what? A na zbytek si asi budeme muset počkat až do příštího týdne. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z League of Explorers. Trošku jsme se zadrhli o obrovského murloka, ale nakonec jsme to zvládli. Takže se uvidíme příští týden. Tak čau.